Ahoj děti, podíváme se na stranu 9. Je nadepsána obor velkých čísel od nuly po miliardy. Pamětné sčítání a odčítání. Co je na úvodním žlutém rámečku? V prvním sloupečku vidím, že od jednoho milionu je tady postupně odčítána jedna, deset, sto tisíc, 10 tisíc, sto tisíc. Jak to dopadne, když od jednoho milionu uberu pouze jednu? zůstane mi 999 999. Když odeberu 10, rovná se 999 990. Milion minus 100, 999 900. Milion minus 1000 rovná se 999 000. Milion minus 10 tisíc rovná se 990 tisíc a milion minus 100 tisíc rovná se 900 tisíc. Tak to je takový přehled toho prvního sloupečku a teďka si prohlížím ten druhý sloupeček a to mi připomíná sčítání přes desítku. Tam jsme vždycky dopočítali do deseti a ještě potom něco zbylo za desítkou. A tohle bude takové sčítání přes 1 milion. 1 999 999 plus 2, tu dvojku rozložím na 1 a 1, tou první jedničkou doplním ten druhý milion a ta druhá ještě zůstane za. Rovná se 2 miliony 1. No a tady už budu rozkládat desítky, stovky, tisíce, desetitisíce a sto tisíce. Takže 1 999 990 plus 20 rovná se Rozdělil jsem na 10 do 2 milionů a 10 přes. Rovná se 2 miliony 10. 000. 1 000 999 900 plus 200 rovná se 2 miliony 100. 000. 1 000 999 000 plus 2 000 rovná se 2 miliony 1000. 1 000 990 000 plus 20 000 rovná se 2 miliony 10 000. Pozor. A 1 900 000 plus 200 000, takže tady rozkládám na 100 000 a 100 000. Prvních 100 000 vytvoří druhý milion a další tam zůstanou ještě na, za 2 100 000. Tak, to jsme si představili, ten žlutý rámeček. Podíváme se na první cvičení, nadepsáno zadání. Vypočítejte, tak budeme počítat 3 000, 000 minus 60. A já bych si to docela rád znázornil. Tak zapamatuju si ten příklad, a já si myslím, že ano, je tady 3 miliony. 3, to jsou tisíce, ještě 3 nuly, 3 miliony, minus 60. Tak, jdeme znázorňovat. 1 milion, 2 milion, 3 milion, minus 60. Aha, ale já tady nemám žádnou. Deseti korunu, kterou bych mohl ubrat. Tak to musím dělat. Takže 1 milion vezmu, a rozdělím na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 100 tisícových cihel. No, ale zase, deseti koruna žádná. Takže 100 tisíc rozdělíme na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tisícových cihel a stále nemohu ubrat 10 korun. Takže jdu rozměňovat až na tisíce. No, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 a vidíte, že ani tady jsem si nepomohl úplně, ale už se blížím. Tisícovku rozdělím na 10 100 korun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 a zrovna tu 100 korunu dám stranou, protože teďka ji musím rozměnit na ty 10 koruny. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hurá, teď už můžu ubrat 60. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Co mi tady zůstalo? No, rozměňoval jsem. Zůstaly mi tady už jenom 2 miliony.

2 miliony 999 tisíc 940. Už jsem myslel, že jsem to zapomněl. Tak, další příklad. Juj. 15 999 600 plus 400. Takže ještě tenhle jeden příklad s názorním a potom půjdeme opravdu počítat z hlavy. Tak, jak to bylo? Tak, peníze mě tady zmizly, ale malování ne, tak to smažeme a jdeme pokračovat. Takže jak byl ten příklad 14 milionů 999 600 plus 400. Tak znázorníme, co tady máme, jak to vezmeme od předu. Jeden, 10 milionový šek 4 jeden, dva, tři, čtyři milionové, tak to mám teď 14 milionů, jujda, 999 tisíc, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, a ještě ty tisíce. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, šestset, sto, dvěstě, třista, čtyřista, pětset, šestset. A teďka plus čtyřista. Jedna stovka navíc, druhá, třetí, čtvrtá. Takže kolik pak jich já tady mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha, a musíme. 10 jednotek nižšího řádu nahradíme jednotkou vyššího řádu. Ale pozor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže zase. 10 tisíc ale tady by mělo být 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže zase minus 10, mí, ne minus. Za 10 deset, desetitisícových cihliček dám jednu stotisícovou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ještě, takže to bude 1 milion. A teď už tady jich mám jenom 5. Takže rovná se. Bude jednoduchý. 15 milionů. Tak, znázornění trošku dlouhé. Vrátíme se do příkladu. Takže druhý příklad rovná se 15 milionů. Tak, a teďka jdeme opravdu pamětně počítat. 46 milionů 500 minus 900. Tak, co se nezmění určitě? tady ty dvě nuly vzadu. Jenže, když já uberu 900, tak nejdříve uberu 500 a to tak 900 rozložím na 500 až 400. Takže minus 500 jsem na 46 milionech a teďka, když ještě uberu 400, tak už tam mám jenom 600 a tím pádem, jsem ale rozbil tu tisícovku celou, takže už tam nemám 10 jednotek, ale jenom 9. A tím pádem jsem rozbil ještě 10 tisíce a rozbil jsem 100 tisíce a ze 45, 6 milionů mě zůstalo 45 milionů. Tak, jak pak to bude tady? 19 milionů 950 tisíc plus 60 tisíc. Tak co tady se nezmění určitě? Nic se nezmění tady vzadu, tyhle 4 nuly. A teďka 6, 60 tisíc a 50 tisíc, tak to máme 110 tisíc. Takže 10 tisíc bude tady a tady se to musí ale navýšit ještě o jednu. A to je vlastně milion a tady se to navýší taky o jednu a to je 20 milionů. Takže 20 milionů, 10. 000. Tak. Pomocí znázornění i z hlavy jsme tady vypočítali první čtyři příklady, a teďka je řada na vás. Takže přerušte si video, zkuste vypočítat tyhle čtyři příklady. No a až to vypočítáte, opravdu až to vypočítáte, tak si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Tak máme. Tak jdeme porovnávat řešení. Já jsem zvědavý, jestli jsem to někde nezvrtal. Ne, nezvrtal, i když jsem se asi jednou nebo dvakrát přeřekl. Tak a teďka diktuji výsledky té části B. Tak nejdřív poslouchejte a kontrolujte. 7 999 990 máte? 10 200 000, jo? 13 99 800? 5 850 tisíc. Nezamotali jste se do technů? No jestli trošku jo, tak je tady ještě c část C. Takže znovu přerušte video a vypočítejte. Tak a já se těším, že to budete mít všechno dobře. Takže první příklad 8 milionů 200 tisíc. Další příklad. 7 milionů 990 000 je výsledek. Výsledek třetího příkladu 90 998 000. 7. Pozor, tady ta sedmička se nestratí. A poslední 31 milionů 70. Tak já obdivuji všechny, kdo vydrželi až do konce tohohle videa a ještě k tomu třeba i počítali. Takže Děkuji za pozornost a doufám, že jste se nezamotali do všech